Ahoj, já jsem Dia a vítám tě u mého nového videa. Pro toto video jsem si vybrala knihu od Louisy Alcottové, a to Malé ženy. Knihou Malé ženy nás doprovází 4 sestry. Nejstarší z nich, 17letá Markéta, je velmi krásná. Její chování je neutrální a můžeme ji často vidět, jak vyšívá nebo se stará o květiny. 16letá Josefína neboli Jo by byla raději chlapcem než dívkou. Častokrát má ruce v kapsách, hvízdá si anebo mluví vulgárně, například do prkvančic. Píše krásné povídky a nebo divadelní hry. 14letá Líza je opravdu všemi velmi milována, je ale velmi stydlivá, častokrát bývá úplně celá červená, krásně hraje na klavír. Nejmladší ze sester je Amálie neboli Amy, která má nádherné výtvarné nadání. O tom, že krásně maluje, zjistili až tehdy, když Amálie stále říkala, že by chtěla mít řecký nos a Josefína nevěděla, jak takový řecký nos vypadá, a proto jí ho Amy nakreslila a vlastně v ten moment se zjistilo, že opravdu krásně maluje. Co se ale Amy musí vytknout je to, že častokrát používá různá slova, jejíž význam nezná a nebo je špatně vyslovuje. Například, kdyby třeba chtěla říct slovo fantastický, tak by řekla třeba fanatický. Takhle na závěr řeknu, že Amy si nejvíce rozumí s Markétou a Líza zase s Josefínou. Kniha začíná hádkou všech 4 sester. Všichni se dohadují o tom, která z nich pracuje nejvíce, také se zmiňují o občanské válce, ve které je jejich otec, poté také o špatné výslovnosti cizích slov a o tom, jak jsou chudé. Po hádce dívky začaly zkoušet divadelní hru, kterou napsala Josefína. Po zkoušce dorazí domů maminka, která jim přinese dopis od tatínka. Všichni se skupí kolem maminky a když si ho společně přečtou, tak se všichni rozpláčou, protože ten dopis je velmi dojemný. Byl Štědrý den, když domů dorazila maminka a dívkám oznámila, že paní Humelová, jejich sousedka, onemocněla a nemá se jak postarat o děti. Dívky neváhaly a vzali košťata, aby u paní Humelové uklidili. Také vzali různé zavařeniny, kompoty, aby děti nakrmili a ještě přibalili sebou i třeba cukroví, mléko. Paní Humelová jim za tuto ochotu byla velmi vděčná. Hned druhý den na to dívky připravovaly kostýmy, jeviště a také kulisy pro jejich divadelní hru. Hra se hrála u nich doma v jedné místnosti a na hru byly pozvány děti. Hra sklidila opravdu velký potlesk a po představení maminka, dívky a také hosty zavedla do místnosti, kde byly stoly plné dobrot. Maminka jim řekla, že dobroty jim poslal její soused starý pan Laurenc, protože je viděl, jak jdou za paní Humelovou a jejich štědrost se mu natolik zalíbila, že je chtěl nějak odměnit a proto jim poslal tyto dobroty. Avšak Josefína stále žila v přesvědčení o tom, že dobroty jim poslal vnuk pana Laurence, který se jmenoval Tadeáš. Tadeáš na Josefínu častokrát koukal, ale nikdy se jí neodvážil oslovit. Jednoho dne byla Josefína a Markéta pozvány na novoroční večírek. Když Josefína Markétě řekla o svých šatech, které jsou propáleny žehličkou, tak se Markéta zděsila. Také Josefína řekla o svých rukavicích, které jsou polité malinovkou. Se šaty se opravdu nic dělat nedalo, ale s rukavicemi ano. Markéta dala Josefíně jednu svou krásně čistou rukavici a druhou flekatou si vzala do ruky. Totéž udělala i Josefína. Když dívky dorazily na večírek, tak se Markéta dala do řeči s dívkami a také často tančila. Josefína se spíše držela u zdi, aby nebyly vidět její šaty popálené žehličkou. Také poslouchala rozhovor 5 chlapců, kteří se bavili o bruslení a hokeji. Ona hrála hokej a bruslila velmi ráda. Náhle k ní začal přistupovat nějaký chlapec a ona se zděsila, že ji chce vyzvat k tanci, a proto se schovala mezi záclonami, kde však narazila do kluka. Ten kluk byl vnuk pana Laurence, tedy již zmiňovaný Tadeáš. Tadeáš se za záclony schovával proto, že si na večírku připadal navíc a také proto, že nikoho neznal. Josefína s Tadeášem se tedy seznámí a Tadeáš ji vyzve k tanci, jenže Josefína mu řekne, že má šaty popálené žehličkou. Tadeáš však najde řešení a proto jde s Josefínou do chodby, kde nikdo není, a tam si společně zatancují.
Zanedlouho za nimi přijde kulhající Markéta, kterou tlačily její příliš těsné střevíčky. Josefína jí tedy dá svůj vyšlápnutý střevíc a na nohu si navleče Markétin střevíc. Obě kulhající dívky odvede Tadeáš domů. Po Vánocích se Josefína a Markéta vydali do práce a Amy zase do školy. Josefína pracovala u své tetičky, která scháněla ošetřovatelku, a Markéta hlídala děti v jedné rodině. Dívky začaly pracovat ve chvíli, kdy se jejich rodina dostala do dluhů kvůli léčbě jejich babičky, která stejně nakonec nemoci podlehla. Jednoho dne napadl sníh, který šla Josefína odhrábnout. Stále myslela na Tadeáše a proto se vydala k němu domů. Když ho spatřila v okně, tak do okna hodila sněhovou kouli, aby upoutala jeho pozornost. Chtěla, aby za ní Tadeáš šel ven, ale on byl nemocný a proto se Josefína sama pozvala k němu domů. Já se omlouvám za ten otřes, ale můj pejsek spí pod stativem, takže možná se to občas takhle zachvěje. Tadeáš se Josefíně svěří s tím, že častokrát kouká z okna do jejich okna. Dávalo to smysl? Já doufám, že jo. A pozoruje, jak jsou všichni šťastní. Také se Josefíně přizná s tím, že jeho maminka zemřela, když mu bylo 5 let. Když někdo zaklepe na dveře, tak se Josefína lekne, že to je dědeček Tadeáše, tedy starý pan Laurenc, ale ve dveřích se objeví doktor, který přišel zkontrolovat Tadeáše po nemoci. Josefína zůstane sama v knihovně a prohlíží si obraz starého pana Laurence. Když za svými zády zaslechne kroky, tak si myslí, že se již vrátil Tadeáš a začne říkat, že jeho dědeček je hezký, ale že ten její byl mnohem hezčí. Když se za jejími zády ozve hluboký hlas starého pana Laurence, tak se Josefína zděsí, ale ukáže se, že starý pan Laurenc je velmi milý a řekne Josefíně, že jejího dědečka znal a že se ho vždy velmi vážil. Pozve Josefínu na čaj a také jí nabídne své rámě, do něhož se Josefína zavěsí. Když je Tadeáš takhle spatří, tak nemůže věřit svým očím a jde s nimi na čaj. Díky tomu, že je Josefína jako kluk, tak se k Tadeášovi dostane dříve blíž, jestli tak dává smysl. Prostě se z nich stanou velmi dobří přátelé. Po čaji se jdou procházet po baráku a když projdou kolem klavíru, tak za něho usedne Tadeáš, jenže jeho dědeček ho nerad vidí hrát. Josefína to nechápe, ale později nám to bude vysvětleno proč. Před odchodem Josefína Tadeášovi řekne, že je vždy u nich vítaný a totéž řekne i Tadeáš, že Josefína i její sestry jsou u nich také vždy vítány. Když Josefína dorazí domů, tak mamince ovšem vypráví. Maminka jí také řekne o tom, proč pan Laurenc nerad vidí Tadeáše za klavírem. Je to z toho důvodu, že Tadeášův otec, tedy syn starého pana Laurence, se i přes zákaz starého pana Laurence oženil s italskou klavíristkou. Dozvídáme se i o tom, že Tadeáš měl sestřičku. Když Tadeášův otec a Tadeášova sestra šli vyprovodit jeho maminku, tak je postihla železniční nehoda. Starý pan Laurenc je přesvědčen o tom, že kdyby se Tadeášova maminka vzdala své kariéry, tak vlastně k této nehodě nemuselo dojít. Starý pan Laurenc se také bojí toho, že díky tomu, že Tadeáš zdědil vlastně nadání po své matce, tak jednoho dne odejde a starý pan Laurenc zůstane tedy sám, protože Tadeáš je jeho poslední příbuzný. Jednoho dne všichni navštívili starého pana Laurence, všichni teda kromě Lízy. A starý pan Laurenc řekl, že je navštíví on. Když je navštívil, tak se bavil o hudbě, což Lízu velmi zaujalo. A také řekl, že by byl moc rád, kdyby některá z nich chodila hrát na jeho klavír. Líza řekla, že by byla moc ráda, kdyby si mohla smět zahrát a starý pan Laurenc jí řekl, že bude také rád a ještě jí řekl, že mu velmi připomíná jeho vnučku. Hned druhý den Líza usedla za klavír a chtěla panu Laurencovi nějak poděkovat. Napadlo jí, že mu vyrobí domácí obuv a když mu ji předala, tak jí starý pan Laurenc na oplátku věnoval pianino. Líza ho tedy navštívila, aby mu poděkovala a obejmula ho a on jí také obejmul. A od této chvíle se mezi nimi vytvořilo velmi silné pouto. Tadeáš pozval Josefínu a Markétu do divadla.
Amy chtěla jet s nimi, ale nebyla pozvaná a Jo jí to dala jasně najevo. Amy řekla Josefíně před odchodem, že se jí nějak pomstí. Druhý den si Josefína všimla, že si jí někdo přehraboval v nočním stolku. Nemohla najít deník a po nátlaku se Amy přiznala, že ho spálila a tím dokončila svou pomstu. Josefína nemohla uvěřit svým uším, protože do toho deníku zapisovala jejich každičký den a také tam psala povídky, které chtěla vydat. Své dny vlastně takto zaznamenávala proto, aby potom deník mohla předat svému tatínkovi, který tu s nimi za tu dobu vlastně nebyl, a aby si přečetlo, co se tu celou tu dobu dělo. Maminka byla z Amy velmi zklamaná a Josefína řekla, že s Amy už nikdy v životě nepromluví. Druhý den byla Josefína na Amy stále velmi naštvaná a odešla s Tadeášem bruslit. Amy se rozběhla za nimi, protože s nimi také chtěla bruslit. Když bruslili, tak si Josefína přála, aby se pod Amy propadl led. A co se nestalo, ten led se pod ní skutečně propadl. Tadeáš se rychle rozběhl pomoct Amy a Josefína mu podala hokejku, se kterou vlastně Amy vytáhli. Odvedli Amy domů a Josefína se mamince přiznala o svých špatných myšlenkách. Maminka jí řekla, že se také potýká s takhle špatnými myšlenkami, ale že to chce trpělivost a čas, aby se Josefína naučila své myšlenky ovládat. Také pohladila Josefínu po nose, aby se její špatné myšlenky rozplynuly. Josefína tedy Amy nakonec odpustila. Markéta dostala pozvánku od své kamarádky Anny, která žila v naprostém přepichu. Markéta u ní měla strávit celý týden. Její sestry chtěly jet s ní, ale to samozřejmě nepřicházelo v úvahu a proto jim Markéta každý den psala dopis. Její sestry jí pomáhaly s balením a balily pouze takové šaty, které byly nejkrásnější, ale moc jich nebylo. Když Markéta odjížděla, tak maminka se obávala toho, že až se vrátí, tak nebude šťastná z toho domu, ve kterém vlastně dosud žila. Je chudý, obyčejný a Markéta se neustále viděla v přepichu. Anny sestřenice, která se jmenovala Bela, půjčila Markétě šaty, které již dávno nenosila. Také jí navlíkli různé řetízky a náramky. Nalíčili ji a udělali jí účes. Později Markéta obdržela růže od Tadeáše, které si od něho vyžádala. Dívky si však myslely, že Tadeáš je jím nápadníkem a proto se ho rozhodli pozvat. Na večírku Tadeáš nemohl Markétu skoro ani poznat a byl z jejího chování velmi zklamaný. Markéta byla všem opravdu pro smích a ona tedy také byla z toho velmi zklamaná. Když dorazila domů, tak mamince Josefíně řekla o tom, jak špatně si počínala a říkala, že se velmi těšila, až dorazí domů, do jejich obyčejného baráčku. Maminka s Josefínou byly velmi rády, že Markéta prozřela. Každou sobotu dívky svolávaly schůzi jejich tajného klubu, který se jmenoval Klub Pickwickův a zkratka tohoto klubu byla KP. Josefína navrhla nového člena, který měl být Tadeáš. Markéta a Amy nesouhlasili, protože Tadeáš byl kluk. Avšak Josefína řekla, že Tadeáš pro ně už udělal tolik a proto by ho měli přijmout a s tím souhlasila i Líza, takže se konalo nové hlasování a Tadeáš byl tedy přijat. Když Josefína otevřela dveře od komory a za nimi byl Tadeáš, tak to Markéta brala jako zradu, ale tajně se tomu smála. Tadeáš přišel okamžitě s novinkou a to poštovní úřad. Jednalo se o budku, od který budou mít všichni klíč a do té budky budou moct všichni házet nejrůznější předměty, například knihy, dopisy, časopisy, ale klidně i nějaké věci, kterými přispějou do jejich společného časopisu. Ten časopis si přečítali při každé schůzi. Do budky vhazoval dokonce něco i starý pan Laurenc a dokonce i maminka. Konečně přišlo léto a tetička odjela do lázní a děti, o které se starala Markéta, tak odjeli na dovolenou s jejich rodiči. Líza a Amy měly letní prázdniny. Dívky si řekly, že celé léto prolenoší a když tedy tak lenošily, tak už je to později přestalo bavit, byly mrzuté, ale stále to nepřiznávali. Jednoho dne začala dokonce lenošit i maminka a dívky to dostalo z postelí a začaly se starat o domácnost. Kuchyně se ujmula Josefína, což byla totální tragédie. Na oběd pozvala dokonce i Tadeáše, což bylo teda obrovské fiasko. Maminka posléze dívkám řekla, že je v tom schválně nechala takto samotné, aby si uvědomili, že čas odpočinku je nejlepší, když je zasloužený. Jednoho dne přinesla Líza poštu z budky a donesla Markétě dopis od pana Bruka, což byl Tadeášův učitel, a také jednu rukavičku, kterou si zapomněla u pana Laurence.
Jenže ty rukavičky byly 2 a kde je ta druhá, se později dozvíme. Josefína obdržela dopis od maminky, ve kterém jí maminka pochválila za její krásné chování a také obdržela dopis od Tadeáše a také velký klobouk, který jí věnoval, protože vždycky má na sluníčku spálený nos. V dopisu stálo to, že Josefínu i její sestry zve na výlet s jeho anglickými přáteli. Na výlet měl jet s nimi i pan Brooke. Druhý den dívky dorazily za Tadeášem a seznámily se s jeho kamarády, kteří dorazili z Anglie a vydali se na výlet. Na výletu opravdu velmi hodovali a také hráli nejrůznější hry. Když všichni odešli na koně, tak pod stromem zůstala Markéta, pan Brooke a také Káťa, což byla Tadeášová kamarádka z Anglie, která byla velmi taková namyšlená a netykavka. Káťa také byla velmi zahleděná do pana Brooka, jenže pan Brooke měl oči pouze pro Markétu. Když se začalo stmívat, tak se všichni teprve vydali zpátky domů. Jednoho dne byl Tadeáš velmi mrzutý. Byl nepříjemný na svého dědečka i na pana Brooka. Když spatřil skupinu dívek, tedy své sousedky, jak jdou oberly a na hlavách mají klobouky, okamžitě se vydal pro holy a pro klobouk a vyrazil za nimi. Dívky mu řekly, že pokud chce být s nimi, tak musí vstoupit do jejich klubu plných včeliček, ale v tomto klubu musí pracovat a nejen tak lenošit. Později si všichni povídali o svých vzdušných zámcích. Dozvídáme se o tom, že Tadeáš by se chtěl prosadit stejně jako jeho maminka, ale jeho dědeček chce, aby se stal obchodníkem, což teda Tadeáš nechce. Říkal, že ho napadlo, že by od dědečka utekl, ale Markéta mu okamžitě řekla, že ať na to zapomene a že aby pomyslel na svého dědečka a také na pana Brooka. Tadeáš se okamžitě toho chytil a řekl, že pan Brooke schválně chodí kolem jejich baráku a Markéta ho vyhlíží vždycky z okna. Avšak poté se Markétě omluvil a špatná nálada zmizela. Josefína konečně dopsala poslední větu své povídky a s papírem v ruce se vydala do vydavatelství. Vydavatelství bylo ve stejné budově jako zubař a když Tadeáš zahlídl Josefínu, jak vchází do budovy, myslel si, že jde k zubaři a rozhodl se na ní počkat, protože kdyby třeba měla bolesti, tak by byla ráda, že s ní někdo je. Když Josefína vyšla, tak se jí Tadeáš zeptal, zda jí to bolelo a Josefína ihned pochopila, že si Tadeáš myslí, že byla u zubaře a proto s ním tuto hru hrála, jenže Tadeáš jí brzy prokoukl. Josefína se tedy Tadeášovi zmínila o tom, že byla ve vydavatelství a že možná za týden vyjde v novinách její povídka. Tadeáš byl na ní opravdu velmi hrdý. Tadeáš Josefíně také svěřil tajemství a řekl jí, že druhou Markétinu rukavičku má pan Brooke. Josefína byla tím velmi znechucená a když později potkali Markétu, tak se jí vyptávala, kde byla. Markéta řekla, že byla u své kamarádky Anny, která se vdala a jako svatební cestu pojedou do Paříže. Josefína se však chytla slova vdát a začala Markétě vyčítat to, že stále myslí jenom na vdavky. Markéta ji však vyvedla z omylu a řekla jí, že by se pouze chtěla podívat do Paříže a ne se hned vdávat. O 10 dnů déle obdržela Josefína noviny a řekla dívkám, že jim přečte povídku. Když tak dočetla, tak dívky říkaly, že to byla opravdu velmi krásná povídka a že tam byla použitá jména, která se všem líbila a chtěli znát tak jméno autora a Josefína jim řekla, že to napsala ona. Dívky byly na ní opravdu všechny velmi hrdé. 1. listopadového dne přišel telegram. Stálo v něm, že jejich tatínek těžce onemocněl a proto se za ním měla vydat maminka. Maminka poslala Tadeáše, aby šel s dopisem za tetou a požádal jí tak o peníze na cestu. Tadeáš peníze tedy nakonec donesl, ale přinesl i dopis, ve kterém tetička vyčítala špatnou finanční stránku rodiny a také otcovu malichernost, jak se to říká? A otcovo rozhodnutí vstoupit dobrovolně do války. Josefínu dopis opravdu velmi rozlobil a proto jej spálila. Poté odešla a když se vrátila, tak před maminku položila $25. Všichni se lekli, že Josefína peníze někde ukradla, protože ona by toho byla opravdu schopna, ale poté si sundala čepici a ukázalo se, že se nechala ostřihat a své dlouhé vlasy prodala. Všechny ujistila o tom, že teď má opravdu velmi lehkou hlavu a že vždy chtěla krátké vlasy. Jenže večer pro vlasy plakala a Markéta jí ujistila o tom, že teď mnohem víc vyniknou její krásné oči.
Když maminka byla připravena k odjezdu, před domem stál i pan Brooke, který ji měl doprovázet na jejich cestách a starat se tak s ní o tatínka. Pan Lawrence slíbil mamince, že se postará o děvčata. Všichni si posílali navzájem dopisy, aby věděli, co se s nimi děje. Jednoho dne měla Líza práce až nad hlavu a proto požádala některou z dívek, aby zašli k paní Humelové. Jenže nikdo tam nešel a proto tam musela jít Líza. Když tam přišla, tak se dozvěděla, že nejmladší dítě má záškrt. A když se vracela domů, tak jí strašně pálily oči, bolela jí hlava a bylo jí nevolno. To vše oznámila Josefíně, která se rozběhla za Markétou a poslala Markétu tak pro doktora. Když dorazil doktor, tak řekl, že má Líza záškrt a proto Amy musela opustit dům, protože ona ho ještě neměla. Amy musela tak být u své tetičky, u níž velmi nerada byla a velmi jí to trápilo a chtěla být opět se svými sestrami. Tadeáš jí však slíbil to, že ji každý den bude navštěvovat. S Lízou to nevypadalo vůbec dobře a proto se Josefína rozhodla poslat telegram, aby maminka přijela. Jenže Tadeáš jí řekl, že už to dávno udělal. Josefína mu byla za to nesmírně vděčná. Děvčata si krátila čas uklízením a když dorazil doktor, tak horečka konečně ustala a Líza konečně usnula. Po půlnoci dorazila maminka s Tadeášem. S postupem času Amy u tety zmoudřela, už nebyla tak namyšlená a zahleděná sama do sebe. Líza stále spala a Josefína se začala rozčilovat před maminkou. Řekla jí o rukavici, kterou má u sebe pan Brooke. Maminka řekne Josefíně, že pan Brooke se jmenuje Jan a že ho má velmi opravdu ráda a že mu je vděčná za jeho pomoc. Protože on teď v době její nepřítomnosti zůstal u jejího manžela. Josefína si však stále vedla svou a řekla, že by se s Markétou nejradši oženila ona sama. Josefína řekla Tadeášovi o zaláskované Markétě a Tadeáš byl naštvaný na pana Brooka, který mu nic o tom neřekl a proto se rozhodlo, že se mu nějak pomstí. Když Markéta obdržela dopis od pana Brooka, tak se po přečtení rozbrečela a řekla Josefíně, že si z ní opravdu udělala ošklivou srandu, jenže Josefína nevěděla, o čem to mluví. Tak jí Markéta dala přečíst dopis a Josefína poznala, že to písmo patří Tadeášovi a tak se tedy vydala rozlobená pro Tadeáše. V dopise stálo to, že pan Brooke, tedy Tadeáš, požádal Markétu o sňatek a Markéta na ten dopis již vlastně odepsala a bála se toho, co si o ní pan Brooke teďkom pomyslí. Když Josefína přivedla Tadeáše, tak mu maminka promluvila do duše. Tadeáš se opravdu cítil špatně a proto se všem, ale hlavně Markétě velmi omluvil a ujistil jí o tom, že se dopis do rukou pana Brooka nedostal, tedy ta Markétina odpověď na ten případný sňatek. Po jeho odchodu se Josefína rozhodla, že půjde jeho dědečkovi vrátit knihu. Než však zašla za panem Laurencem, tak se zastavila ještě u Tadeáše v pokoji. Tadeáš byl opravdu velmi naštvaný a nechtěl se s nikým bavit. Poté Josefíně řekl, že ho dědeček chytil za límec a zatřásl s ním, protože mu Tadeáš nechtěl říct, co se stalo, protože mamince dal slib o tom, že se před nikým o tom zmiňovat nebude. Josefína se tedy vydala za panem Laurencem, který byl naštvaný, protože Tadeáš má před ním nějaké tajemství. Josefína mu tak nějak nastínila to, že se jedná o jakýsi žertík, který byl mířený na Markétu. Také panu Laurencovi řekla o tom, že Tadeáš dal slib, že se nikde o tom zmiňovat nebude. Také dala takové ponaučení o výchově a to, že vlastně, když Josefína něco vyvede, tak se k ní maminka chová velmi milé a to Josefínu dohání k úplnému šílenství a pak se cítí úplně špatně. A řekne mu vlastně, že by neměl Tadeáše příště chytat za límec. Pana Laurence to jí kázání opravdu rozesměje a Josefína navrhne, že by měl napsat Tadeášovi omluvný dopis. Když starý pan Laurenc dopíše dopis, tak ten dopis odnese Josefína k Tadeášovi. Tadeáš je nesmírně vděčný za to, že promluvila s dědečkem. Nastal Štědrý den a Josefína byla přesvědčená o tom, že tyto Vánoce budou úplně nejlepší ze všech. Přišel dopis o tom, že se tatínek vrátí již domů a Líza se začala uzdravovat. Pozdě odpoledne domů skutečně dorazil tatínek a vedle něho stál pan Brooke. Všichni se začali radovat a pan Brooke vtiskl Markétě pusu na tvář. Poté, co pan Brooke s Tadeášem odešli, tak si tatínek začal prohlížet každou svou dceru. Uznal, že se velmi změnili. Markéta měla ruce plné mozolů, což znamenalo, že velmi pracovala.
O Josefíně řekl to, že než odjížděl, tak vlastně opouštěl chlapce s dlouhými vlasy a teď, když se vrátil, tak před sebou vidí dívku s krátkými vlasy. O Líze se bál úplně mluvit, protože se bál, že mu třeba uletí. Byl rád, že Amy už nekouká jenom sama na sebe, ale i na své okolí. Poté Líza usedla za pianino a začala hrát. Josefínu celé Vánoce trápil deštník pana Brooka, který si tu zapomněl. Pan Brook si pro deštník skutečně přišel a Josefína šla jeho příchod oznámit mamince a tatínkovi. Takže tedy Markéta s panem Brookem zůstala sama jedné místnosti. Pan Brook řekl, že vlastně nepřišel kvůli deštníku, ani úplně tak kvůli jejímu otci, ale že hlavně kvůli ní. Řekl jí, že stále na ní myslí, ale Markéta se k němu chovala opravdu velmi ledově a řekla mu, že by na ní raději měl zapomenout. V ten moment dorazila do místnosti i tetička, která byla opravdu naštvaná, že Markéta s panem Brookem je o samotě. Markétě začala dávat rady o tom, že hlavně ať si nebere učitele, protože učitelé jsou chudí a že se Markéta musí dobře vdát. Jenže Markéta jí řekne, že se chce vdát hlavně z lásky a ne kvůli penězům a že si klidně vezme pana Brooka, protože on má rád jí a ona zase jeho. Po těchto slovech tetička naštvaně odchází a Markéta s panem Brookem si vpadnou do obětí. V ten moment do místnosti vrazí Josefína, která se opět zase vrátí k mamince a tatínkovi, aby jim řekla o tom, že se Markéta s panem Brookem objímají. Jenže všichni se radovali ze štěstí Markéty a pana Brooka a Josefína byla opravdu velmi naštvaná a proto k ní přišel Tadeáš a řekl jí, ať se podívá kolem sebe. Josefína se tedy kolem sebe podívá a když spatří usměvavé tváře, tak to trochu v ní povolí a řekne Tadeášovi, aby jí pohladil přes nos. Tadeáš chtěl vědět proč a Josefína mu řekla, že ať to udělá pokaždé, co si jí v hlavě budou motat hnusné myšlenky. A Tadeáš jí tedy přes nos pohladil. Tak tady končí kniha Malé ženy a já musím říct, že to byla opravdu nádherná kniha a už teď se těším, až se zase k ní někdy vrátím. Díky Josefíně je ta kniha velmi vtipná a úplně vás to vtáhne do krásné atmosféry. Je tam použitý velmi jednoduchý jazyk a krásně a rychle se čte. Také musím říct, že ty kapitoly jsou i velmi krátké, takže vždycky můžete třeba přečíst aspoň jednu kapitolu a poté zase můžete pokračovat další den s další kapitolou. Myslím si, že pokud jste fanouškové třeba Jane Austenové, tak tato kniha bude určitě pro vás. Asi nebude velkým překvapením, když této knize dám 10 bodů z 10. Tak to teda bude ode mě všechno. Budu moc ráda, pokud mě začneš odebírat. Můžeš mi dát i like, anebo něco hezkého okomentovat. Určitě mě nezapomeň sledovat i na mém Instagramu, kde různě informuji o videích. V tento moment se mi vybila baterka na foťáku, takže se s tebou rozlučím aspoň takhle. Měj se moc hezky, určitě sledni má další videa u mě na kanále a u dalšího videa se teda těším. Pa, pa.